Nemoc, bezmocnost, osamělost, ale já se zatím do toho nepočítám. Je to pokračování mládí se sníženou realizační schopností. I když je mi 70, tak si absolutně stáří nepřipouštím, protože se cítím na 50. Stáří? No stáří je úžasné, protože teď konečně si můžu dělat to, co chci, protože mám na to hodně času.